Ahoj všichni, dneska jsem tu s recenzí taštiček od Elfu. Jsou to vlastně takové jakoby cestovní taštičky. A ještě než vůbec vám řeknu tuhletu recenzi, tak musím říct, že jsem z nich absolutně nadšená a totálně miluju. A ač nemám žádnou smlouvu s Elfem, ani žádný speciální, já nevím, prostě výhody, tak musím říct, že tohle jsou pro mě nejlepší taštičky, které jsem kdy měla třeba na cestování a jsem strašně ráda, že je mám a chci si určitě dokoupit ještě další. Tak, jedná se o 3 taštičky, budu vám je postupně ukazovat, teď to vemu tak jako narychlo, je to tahle ta malá taštička, wristlet, pak je tu tahle ta taštička signature, a pak je tu tahle velká taštička a to je čistě jenom organizér, není tam žádný jiný název u toho. No a já se teda vrhnu, ještě teda začala bych možná barvama. Barvy jsou silver, bronze a burgundy. A já mám teda 2 barvy, ale viděla jsem všechny 3, takže můžu reportovat o všech 3 barvách, ať vám ukážu jenom 2 barvy. Já mám barvu silver, nenechte se mýlit, jak vidíte sami, myslím si, že momentálně teď ta kamera je skutečně velice reálná, já si tady přisvěcuju, jo? Takže tím přisvíceným světlem vypadá možná trošku, já ho zkusím skovat. Vypadá možná jakoby hodně stříbrně, teď bych řekla, že je to tak jako reálný, jo? Je to tmavá stříbrná, nečekejte nějakou zářivou stříbrnou, je to taková tmavší stříbrná a mně se moc líbí, musím říct. Dál tu mám odstín bronze, což je ale barva, která vypadá spíš jako burgundy. A mně přišla burgundy, kterou jsem si objednala a moc jsem po ní toužila. A ta je opravdu úplně temně vínová a je hodně, hodně tmavá, až jakoby víc než vínová. A ta se mi úplně tolik nelíbila, ale zjistila jsem, pak jsem si řekla, poprosila jsem o výměnu za bronz, ale zjistila jsem, že ta bronz je skoro stejná. Takže když máte v potaz 2 tyhle ty barvy jsou opravdu v hodně jemných, takových tmavších tónech, jo? Jenom abyste s tím počítali. Teď říkám, malinko si přesvěcuju, takže ty barvy jsou trošinku takový jakoby lesklejší. Oni v reálu nejsou úplně takhle jako lesklý. Já možná začnu tou nejmenší taštičkou a ta se teda jmenuje wristlet, je to taková malinká taštička, která je vlastně pro to wristlet, je to míněno i tak, že si ji vlastně můžete vzít jako večerní kabelku někam na ples nebo na nějaký večer. Asi to není úplně jako moje volba, protože si myslím, ač jako není vůbec špatná, ta taštička je moc pěkná, ale přece jenom asi na večer bych si představovala trošičku jinou taštičku. Ale pokud žádnou nemáte, naprosto v pohodě se dá vzít. A zapomněla jsem, že ještě nejspíš bude barva black. Tam myslím, že je taky, a to jsem zapomněla. Ale to jsem záměrně nechtěla, protože mi přišla obyčejná, ale to je můj názor, prosím vás. Takže začínám touhle. Já jsem teď byla na víkendu pryč, takže tuhle nosím v kabelce, tu mám pořád tam nacpaný věci. A sebou vozím buď tady tu signature, anebo právě tuhle, protože jsem byla teď na víkendu. Takže ji mám fakt narvanou, vidíte sami, že je úplně nacpaná k prsknutí. Takže aspoň uvidíte, co vnímám teď, jo? Takže malá výsledka, výhoda, co je opravdu skvělý, a já to poutko tam nenosím. Já jsem vám schválně přidělala, abyste viděli, že tam je. Výhoda je, že vlastně tohle se dá takhle krásně oddělat, jo? Vidíte sami, že to je na malou karabinku, což je super, protože mě fakt v kabelce tohle jako překáží. Takže já jsem si to sundala a nacpala jsem si to na tohle velký. V podstatě si to můžete dát kamkoliv, na jakoukoliv z těch taštiček, což je šikovný. Provedení. Je to taková jakoby měkčí umělá kůže, řekněme. Samozřejmě není to kůže, jo? Je to jakoby umělá napodobenina kůže a je to opravdu velice příjemný, měkký, na omak opravdu měkký, měkoučký materiál. Tady, jak vidíte, je vyrytý nebo vytlačený logo Ice Lips Face a vevnitř teda otevřete, klasicky máte naziv, otevřete taštičku a vnímáte samozřejmě věci. Já, jestli chcete, můžu vám samozřejmě ukázat, co tam mám, jestli o to stojíte, jo? Já to teda furt tam házím různé věci. Tak momentálně tam mám jelení lůj od Reginy, úplně obyčejný, s mandlovým olejem. Pak tu mám tuhletu Vinyl Max Lip Gloss od Rimmelu, který jste určitě už viděli v recenzi nákupu nový kosmetiky. Já jsem si přikoupila ještě tenhle, ten 131.
Teď nevím, jestli mi to nějak... Jo, snad, jo? Počkejte teď. Jak vy na to koukáte vlastně? Tak a teď nevím, jestli mi to bere. Teď to mám asi opačně. Takže lesk. Pak tu mám dále. 502 Light pudr od Kelvina Kleina, což je teda klasický transparentní pudr se zrcátkem. Ten mám prostě tak jako na dopudrování. Tak, pak tu máme pilníček, který nesmí nikde chybět, to už jsem vám hlásila už xkrát. Pak tu mám tenhle ten černý úžasný kajal, který zbožňuje od Dermakolu. Takhle s tou úžasnou tady mašličkou, připadá mi to ohromně vtipný, vyndáte šup na v podstatě cokoliv, jo, do líčení vnitřní linky a tak dále. Pak tu mám, koukám, ještě jeden vinyl max, výborně, takže další les, to je ten od toho Rimmelu, jak jsem vám říkala. Pak tu mám moji oblíbenou, milovanou Lip Seduction od Dermakolu, určitě ji všichni znáte, já ji mám v odstínu 02. Tak, už zaostřeno doufám. A to je tahle ta úžasná klik rtěnka, která je prostě fantastická. Jo? Je to opravdu taková jakoby starorůžovo nude barva, velice krásná, příjemná a krásně jakoby krémová. Takže ty, když si opravdu jen tak jako přetřít a vlastně, aby nebylo nic vidět, tak vemu tu. No já jsem úplně mania, koukám. Pak to mám další rtěnku, to jsem měla tuším nějakým předposledním nebo jakým videu. A to je tahle ta Raspberry Glaze od Clinique. No a pak to mám samozřejmě ještě jednu rtěnku a to je nová rtěnka, ta určitě bude někde ještě v nějakým videjku a to je od L'Oréal Paris a je to tahle ta Coleridge Serum S503 Bright Burgundy a je to nádherná rtěnka, kterou absolutně jsem si zamilovala, opravdu nádherná. Tak teď jsem nevěděla, jestli to zavostřilo nebo to nezavostřilo, snad jo. A to je opravdu překrásná burgundy barva. Tady uprostřed má takhle jakoby balzám, který už je samozřejmě otřený od rtěnku, jo. A ona je taková, je krásná, je krémová, je hydratační a není až tak jako řvavá, jo. Já samozřejmě je vidět, ale když dáte opravdu lehonkou vrstvu, tak to není žádný drama. No a toť vše, takže vidíte, že se mi toho tam vyšlo docela dost, ale to je ta takováhle miniaturní taštička. Vevnitř je počívka, je to vlastně vypolstrovaný, takže je to taková fakt příjemná do kabelčičky. Pro někoho možná i na denní líčení, že? Pro mě fakt ne, ta velikost. Tak pojedeme dál, já to rychle naházím zpátky, poněvadž by se mi to tady asi pletlo dohromady. Pojedeme dál a vrhneme se na střední, ve který teď nic nemám, protože to tak jako zahálí, protože jsem měla na cestu jinou. Takže vrhneme se na tuhletu a to je taštička Signature, jo pardon, asi budete chtít ceny, no tak se omlouvám. Takže zpět, tahle ta malinká 139 korun. Tak, dále tu máme teda tuhle Signature, radši řeknu cenu rovnou, ta je za 219. A to je naprosto fantastická taštička. Je relativně pevná, jo, drží, vidíte, hezky takhle drží ten tvar, to znamená, nic se vám v tom jakoby nezničí, jo, je to fakt, ten orámování je pevný. A má tu jeden fantastický oddíl, já prostě miluju vychytávky, miluju praktické věci, to už taky říkám asi po miliontý. Má takovejhle úžasný organizér, tady ta štička a tady vlastně má zase jakoby pruh a tady máte samozřejmě na vaše štětce nebo tušky nebo prostě já nevím, řasinku a tak dál. Takže tenhle ten oddělený díl mi přijde naprosto fantastický. A pak tu vlastně máte ten hlavní oddíl, který je relativně, si myslím, opravdu veliký. Já jí mám trošku špinavou, jak jsem tam měla naházený už samozřejmě že nějakou kosmetiku. A podle mě, pokud nejste maniak jako já, tak se vám to vejde i třeba denní líčení běžný, jo. Mně se to bohužel, jako kdysi se mi tam taky vešlo, ale dneska už se mi tam samozřejmě nevejde. Fantastická taštička, kterou jsem si absolutně zamilovala. Ovšem, než jsem poznala tuhle, no tam se dostanem. Skvělá, opravdu skvělá, musím doporučit, pokud hledáte kvalitní, krásnou, pevnou taštičku na cestování, chcete mít oddělený štětce a nevozíte jich sebou 100, pokud sebou vozíte jenom pár štětců, myslím si, že vám bohatě vystačí, tohle teda opakuje barva bronz, která, zase zkusím si tady takhle vypnout to přisvícení, takhle vypadá v reálu ta barva, vidíte sami, že je velice jakoby tmavší, jo? Že odpovídá spíš tí burgundy barvě, ale je opravdu moc hezká. Moc pěkná barva to je. Takže to je tato.
No a vrháme se na moji poslední momentální úplně největší lásku, protože to teda ještě jsem neměla nikdy tak úžasnou multifunkční skvělou taštičku, jako je tahle. A to je taštička organizér, oni jenom tomu říkají, takže vlastně tam jakoby není nic dalšího. Ta je za 269 a já toužím ještě po jedný velký, to už jsem možná říkala, nebo jsem to neříkala, toužím po jedný veliký, train case se myslím jmenuje a tu bohužel pořád nemají, takže to doufám si dokoupím. No a když začnu s touhletou taštičkou, tady takhle máte patent, ten odepnete a vlastně takhle doufám, že, vám, že mi to všechno nevypadne, no vypadne, pač to mám naopak. Tak máte vlastně tuto část a tuto část. Tato část, vidíte sami, já vám to takhle ukážu, ještě takhle. Tahle část je absolutně dokonalá, nikdy jsem to zatím neviděla, je takovýmhle způsobem na patent. To mi připadá úplně úžasný. A takhle vlastně v tom máte jakoby pouzdro, který samozřejmě si můžete vzít bez problému i samostatně. Jo? Samostatný pouzdro, samostatná taštička. Tak, otevřu pouzdro, tady máte zase fokna, štětce, tady máte zrcátko. Tady máte další taštičku, tady velice oceňuju, že ta taštička je takhle na zip. Což mi připadá úplně skvělý, jo? Takže tady je zip, tady je takhle vlastně ta síťovina, takže vidíte krásně dovnitř. A takhle tady na ty štětce pusto zrcátko. Takže vezmu, zapnu a mám toto. Tak, pak tady následuje, jestli chcete se podívat, co mám tady, není problém. Takže tady samozřejmě malé zrcátko. Pak tu mám nezbytný pilníček, protože pilníček já musím mít vždy u sebe. Pak tu mám takový to na tu kůžičku, pak tu mám pinzetu, no a pak tu mám co? Pak tu mám tenhle ten All Over Shadow od Sephory, tenhle ten cestovní, jak jsem vám už ukazovala ve štětcích od Sephory. No a pak tu mám štětci, který jsem momentálně teda měla na víkendu sebou a mám tu základní od Elfu na oční stíny a pak tu mám 4 od Zoe, momentálně moje úplně oblíbený, od Zoeva Bambu. A to jsou na tvářenku, na linky, případně na obočí a 2 na oči. A to mi bohatě stačí na celý víkend na líčení, možná i na delší dobu. No a když se teda vrhnu na tu taštičku, tak ta vypadá takhle, ale říkám, je to vlastně jakoby součást. A tam teda vám rychle ještě ukážu taky, co mám, a pak vám zase ukážu tu taštičku. Jinak, ještě teda vám musím říct jednu úžasnou věc, úplně pro mě fantastickou. Ta taštička je relativně dost jako těžká. Ráda bych ji zvážila, ale bych musela běžet k váze. Fakt je těžká, protože mám spoustu hromadu věcí, určitě uvidíte. Co já vidím jako úplně fantastický, protože samozřejmě, než jsem si ji objednala, tak jsem se na ní koukala, že? A já jsem zjistila pochopitelně tuhle úžasnou věc, že to je takhle na ten magnet, jo. Vidíte sami, jak se to krásně přicuclo. Ale bála jsem se logicky, protože když vám to někde ukazuje, tak to má 3 rtěnké jednu zasenku. Takže jsem se bála, že když to bude takhle narvaný, tak ten magnet to ani omylem neudrží. Věřte mi, že udrží. Fakt to je neskutečná síla, úžasně pevný magnet, nádherně to. Podívejte se sami, jak se to krásně samo přicvakne. Opravdu velice silný. A co mě teda úplně dostalo nejvíc, to je to, že ač to mám maximálně narvaný, tak tenhle ten jediný magnet, který je tady vlastně takhle jakoby všitej, tak udrží i takhle narvanou taštičku. Z toho jsem byla úplně nejvíc plav, protože jsem měla strach, že v momentě, kdy to zavřu, tak samozřejmě ten magnetek jeden nemá šanci. Podívejte se. Podívejte, jak já ji mám úplně nadspanou. Vidíte sami, že to je úplně fakt teda narvaný, jo. Až po okraj, jak se říká. A ten magnet absolutně dokonale drží. Prostě pro, za mě, wow, prostě luxusní výrobek. A myslím si, že i za tu cenu 269 Kč, jakoby bez jakýkoliv slevy teďkon cena, je fantastická věc za takhle dokonale propracovanou taštičku, protože za takovouhle cenu rozhodně žádnou takovou nekoupíte. Takže pokud chcete potěšit sebe, kamarádku, maminku, neměla bych brát nějaký jako provize třeba, pokud chcete potěšit maminku, kamarádku, já nevím, sousedku, sebe, někoho dalšího, absolutně doporučuji, protože to je úžasná taštička, kterou podle mě využije úplně každý, protože sem si můžete dát štětce, pokud nikdo nepoužívá, můžete tam dát tušky, můžete tam dát řasenku, můžete tam dát vlastně nějaký pilníček nebo něco jiného, takže podle mě se fakt dá využít úplně pro kohokoliv.
Tak a teď se vrhneme na to, co já mám v té taštičce. Samozřejmě jsem se trošku poposedl, páč mě byly hrozně záda, jak vidíte, pořád ještě nejsem úplně zdravá. Tak, no potom víkendu se ani nedivím. Takže já se teď vrhnu na obsah svojí taštičky. Jak vidíte, takhle vám ji ještě ukážu, je opravdu úplně narvaná. Mám tam spoustu věcí až úplně po okraji. No a já to teda asi vemu trošku v rychlosti, protože nevím, jak na tom budem s časem, ale zase budu asi mluvit hrozně dlouho. Tak mám tu, začínám, co, vemu to prostě z vrchu tak, jak to tam bude ležet, jo. Úplně obyčejný bílý perleťový stín od Basic, který prostě je úplně jedno, že to je tato značka, já jsem prostě chtěla bílou perleť, jo, tato 04 to je. Jediný, co jsem řešila, perleťový bílej stín, mě v podstatě jedno, od koho ten stín je, pokud kreslí, a tenhle kreslí, to vám slibuju. Pak tu mám Match Perfection 010 Ivory od Rimmelu, tenhle korektor, který jste mi doporučovali. A já jsem ho zkusila před nějakou dobou a teď ho teda používám denně. Pojď mi to nechce vzít kurně ten detail, že? Nevím, nebere mi to nějak. Zkrátka je to 010 Ivory, je to ten nejsvětlejší, tuším, že má jenom dva odstíny. A musím říct, že jste mi ho doporučovali a já jsem velice jako skeptická k drogerkovým korektorům. Nemůžu říct, že by to byla špička, ale myslím si, že je opravdu asi jeden z nejlepších v drogerce. Jo, takže takhle. Tak, když budu pokračovat, mám tu svůj klasický Invisible Fixing Powder od Dermacolu. Můj úplně oblíbený, protože má úžasnou velikost, není moc velký, není moc malý, je v odstínu light. A ten mám úplně asi 50krát, mám ho teď kecám, ale mám ho fakt xkrát a mám ho všude prostě možně, protože je skvělý. No, dále tu mám klasika, to už ale jste viděli asi 50krát, tohleto duo od Elfu na obočí v odstínu dark, mám i medium a mám i až a mám myslím, že i to světlejší. Pak tu mám podkladovou bázi pod řasy, Silk Booster, to je tenhle od Lancomu a ač teda musím říct, že vůbec neinvestuju do super drahých řasenek, obzvlášť do takových třeba od Dermacolu, tak tahle báze je úplně fantastická, já jsem samozřejmě koupila se za nějakou super cenu, že? Absolutně fantastická báze, opravdu skvělá. Takhle vypadá a je vlastně uvnitř jakože bílá, ale průsvitná, jo? Není to právě ta báze, která vám udělá bílý řasy, tahle vůbec není na očích vidět a opravdu funguje. Dále tu mám řasenku L'Oréal Volumissime, prostě tuhle tu klasickou, určitě taky asi už znáte, že jo? Tuhle klasickou černou. Dále tu mám od She Style Zone fixu na oči. To. No to je vidět, jaký to pero, jo, je to normálně pero. Musím říct, že jsem si ji koupila, že jako zkusím zase další značku, vůbec mi nevyhovuje. Špatně se s ní kreslí, protože podívejte si, jak ona má maličký ten hrot, jo, vidíte to? Maličký hrot. A tady je to tak tlustý, že se strašně špatně jakoby k tomu oku dostanete. A když si ji dáte i do vnitřního koutku, jakoby, že vyjedete opravdu už odsud, tak bohužel v momentě, kdy třeba trošinku zavane vítr nebo maličko vám začnou slzet oči, okamžitě se vám to úplně rozmaže do černa. Nedoporučuju. Tu jsem koupila teď nově a chtěla jsem ji vyzkoušet a fakt jako už ne. Dále tu mám Dermacol Pure Gold rozjasňující make-up, který určitě všichni dobře znáte. Já ho pochopitelně mám jak jinak než odstínu 1, že? Poněvadž já běloba nemohu mít jiný odstín. A teď koukám, jestli no, odstín 1, nic tam nepíšou. Co pak tu máme? Klasické gelové oční linky černé od Essence, moje z jedny z nejoblíbenějších a mám Midnight in Paris. Tak to, prostě černé linky, gelovky. Dále tu mám, ty už jsem vám ukazovala, taky v nákupu kosmetiky, Glitter Eyeliner od Flormaru, tyhle ty nádherný antracitový třpitivý. Pak to mám, vidíte, co se mi tam všechno vejde, jo? Sledujete to. Pak to mám samozřejmě bílou tušku od NYXu, v odstínu Milk. Pak to mám dvě novinky od Elfu, a to jsou tyhle ty Big Jumbo tušky jejich.
ani nevím, jak se to jmenuje, Jumbo Lip Gloss Stick a Jumbo Eyeshadow Stick a mám. Eyeshadow Stick mám French Lace, to je tahle ta taková jakoby béžová, krémová s třpitkama. Možná na ty budu dělat ještě nějaký recenze, když nejsem si jistá, jestli to budu zvládat. A pak mám Narty od Stín Flirty and Girly a to je taková zářivá, růžová. A ten je docela fajn, má takovou trošinku peppermintovou příchuť, což já úplně nemusím tady ty peppermintové věci, ale vůbec není špatná, vypadá velice hezky Narty. Dále tu mám ještě jednu řasenku, momentálně úplně mojí nej, a to je tahle řasenka od Estée Lauder, která má úplně fantastický kartáček a na tu nejspíš nějaká recenze bude. No a pak tu mám, nebojte se, už se blížíme ke konci, vím, že toho mám hodně. Tyhle ty jste taky viděli, myslím, že v poslední, předposlední recenzi, video o nový kosmetice. A to je tahle ta Regina, tyhle ty krásný, úžasný, vypalovaný stíny v odstínu. Čtyřka, oni se dokonce jmenou kovově fialová, což já jsem ani nevěděla, ale oni jsou spíš takový jakoby opravdu hnědo, šedo, fialovo, jsou nádherný. No a pak to mám ještě teda od Reginy minerální tvářenku 01, ta je taky úžasná. Mám ještě jednu a to teď netuším, jak se jmenuje ten odstín. A to je takováhle opravdu krásná, světlá, úplně super použitelná na bledší typy. Poslední věc, slibuju, poslední. Mám tuto úžasný bronzer Shining Star Shimmer Brick. V tomhle nádherným balení od značky Fameless. Na tu předpokládám, že taky ještě bude recenze na tuto značku, protože ji skoro nikdo z vás tady nezná. A někdo jste mi psali, omlouvám se, že si nepamatuju jména, zda tu kosmetiku znám a zda ji používám, že vůbec nikde není v nalezení v Čechách, což teda není. A protože já ji znám a používám, udělám vám na ní nějakou recenzi. Tak a to je teda velký zrcátko a takovejhle nádherný, překrásný bronzer. Úplně úžasný, v různých tónech. Takže se dá použít jako rozjasňovač, jako bronzer, dá se s tím udělat ale i stíny, v podstatě si tím z toho využijete úplně na celý obličej. A teď teda nevím, jestli tohle má nějaký odstín. Lady Shimmer se jmenuje tenhle odstín, jo? Ještě vám to ukážu, takto. Fantastický a miluju to jejich balení, prostě oni jsou fakt skvělí. Mimochodem dobrý tip zase na další kosmetiku, nebojte, udělám recenzi. Takže to byla moje taštička, vidíte, že opravdu toho tam se vešlo hodně, takže věřte mi, že je to taštička skoro pro každého. Když se tam vyjdu já, vyjedete se tam i vy. No a tenhle ten systém, jak vidíte, který vám tady drží, tenhle ten úžasný magnet mi opravdu připadá tak fascinující a skvělej, že já prostě nemůžu než doporučit, protože to je úžasná záležitost. Pro kohokoliv v podstatě, jo? Jinak je to omyvatelný, je to teda měkoučký, krásně, velice příjemný materiál. Takhle to vypadá, ještě vám to ukážu ze všech stran. Takto, i takto, a takto, tady ten magnetek, tady to logo. Takže tohle je jako taštička organizer, tam nic jiného dalšího není, od Elfu. Tak, to byly moje taštičky, doufám, že vás vyčerpalo moje video, myslím teda informačně, nikoli fyzicky. Děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, protože taštičky jste taky tak jako se různě popítávali, jestli nemám, či mám. Takže musím říct, že jsem maximálně spokojená a já jsem obecně, na to už je zase hloupý říkat ujetá, jsem ujetá na mnoho věcí, ale na taštičky jsem úplně úchyl, jo, fakt jich mám miliony. A miluju super praktický funkční věci, miluju věci, které mají nápad a funkčnost a tohle je asi nejopravdu taštička, kterou jsem kdy v životě měla. Nejfunkčnější, nejlevnější, nejlepší, nejlevnější ve smyslu, co umí, jo, i jakoby kvalita versus cena. Takže vřele doporučuju, zkuste koupit nebo si o ní požádat někoho, maminko, přítele a tak dále a jsem přesvědčená, že neprohloupíte. Mějte se krásně holky, pokud máte jiný, pište mi, pokud máte ty stejně, jste taky spokojený, pište mi, pokud nejste spokojený, pište mi, pokud se vám něco nelíbilo, pište mi. Tak toť vše, mějte se nádherně a těším se zase u dalšího videa. Ahoj!
my head.